Dobrý. Nekecej. Nekecej. To si děláš, p***l! No, hele, asi jo. Peťku asi celou dobu mimo webku. Ale ještě předtím, než to otevřu! Zapomněli jsme zažebrat volejky. Peťo, kolik dáme? V minulém videu jsem dal, počkej. V minulém videu jsem zažebral o 150 lajků, ty splnili. O 200 lajků taky, to taky splnili. Kolik bys dal ty lajků? 10 000 lajků! Hit the thumbs up! Co se s tím na tom nedomluvil? Ale dobře, ještě nikdy jste to nedali, dali jste tu jednu a to jsem vás o to nějak šelně neprosil. Každopádně, 10 000 lajků pod tímhle videem. Točíme další. Bude to hrozně úžasný. Ogicovi obraty. Točíme další Ogicovi obraty. Ano, a tentokrát to bude, jak udělat sírovou pizzu. 10 000. Pop filter, jsem si málem rozstřelil, dobrý. Tak jo, jdem na to. Chtěl bych Mega Knighta, Banditku, cokoliv takovýho dobrýho Nightwitchka. Byla taky dobrá, neříkej nic tam patří. Dobrý, jsou zavřený dveře, běž zavřít dveře. Jsou zavřený. Nejsou zavřený. Taky běž zavřít. Nejdu. Tak si bolej. Já jsem zaostřovací bot tady, já se nemůžu hnout. Můžeš. Dělej, zavři. Poslední dobou se v těch videích cítím nějak sám. Můžem? No to máme na jeden záběr. To už je jedno, to už seš ty právě. Počkej, tak ještě jednou, ty právě přeskočíš. To je zase jako logo Senky, kurně. Poslední dobou se v těch videích cítím nějak sám. Hej, čau, dnes zdravím, tohle vidíte z dalšího videa a dneska se podíváme na Clash Royale. Zdravím všechny, moje jméno je OG a já vás vítám u dalšího Royálka, další obrovský otvíračky, dalších bitev, dalšího Peťko. To tady není zas tak častý, Peťko, ale vítej na kanále. Ahoj. Takže Peťko je zpátky v nějakým normálním videu a jdeme se na to pořádně podívat. Petkole, ty mi tady prosím tě přečteš, co je tady za čestky, kolik tady, co tady máme za čestky. Takže dnešní plán videa bude, že já vám postavím všechny možné deky, otevřeme tady všechny možné česty, což jsou dvě free česty, tři golden česty, jednu silver čestu, myslím, že tam má i clan čestu, a ještě budou, ještě jednu, vole, tady legendary čestu, ještě další to je challenger čestku, a ještě jednu, a to je crown česta. Jo, tu taky možná tu dneska otevřeme. Taky, samozřejmě, určitě. A já potom postavím nějaký moc krásný deky a dáme spolu 2v2. Přesně tak, takže si myslíme, že náplň dnešního videa bude až moc přeplněná, bude tady přenikat samou radostí, energii pozitivní a meleme moc hezký a pan píčkářský kravenky. Pan píčkářský. Pan píčkářský. Jdeme rád si na to! Tak, začneme openingem. Začneme silver čestkou, protože silver čestka je největší blbost. Můžeš komentovat, co bude padat, ty si vůbec znáš ty karty. Takže goly, to jsem poznal. Wow! Tři mušketýrky. On si to přeště řekl. Kanon, ne. Goldy, Tesla. Wow, such wow. Wow! Dobře. Goldy, Barbaři, Mortar, Betty, Mega Minion. Wow! Wow! Dobří Petkol, dobří. Teďka bych otevřel tuhle tu malou challenger čestku, ale k ní se teďka neprobojuju, takže jsem nucen, abych otevřel klan čestku a tam je jako docela pěkná šance na legendu. Jedna legenda padne určitě dneska z té legendary česky, uvidíme, jestli padne ještě něco tady. Donateme fireballku a jdeme otevřít klan čestku jako svině. 16 goldů, 16 kanónů, 21 skeletonů, 34 čípů, 6 mušketýrek, 21 furnisek. Freeze! Tady měla být legenda. Sakra! 170x night. Dobře, takže legenda bude v dnešním videu asi jenom jedna, to vypadá. Každopádně dal jsem 9 výher v 2v2 Mega Knight Challenge. Jestli jste viděli stream, byla to naprostá katastrofa. 3x nebo 4x jsem prohrál a nedal jsem ani dva viny, ale prostě opak jsem se do domu v klidu po streamu a dal jsem 9 výher na první pokus. Abyste nebrečeli, tak vám to tady ukážu, podívejte. Ne, nekeca. Hele, opět cool, takhle jsem měl 3 pokusy. 0 vinů, 1 vin, 2 viny. Tak přesně takovýhle progres tam byl. A pak šup, po streamu jsem to zapl zhruba po 4 hodinách po streamu teda. No a dal jsem 9, takže večer se to nějak tak uklidnilo, ta situace tam. Donateme tady Spriteovi Inferno Towerku a jdeme otevřít čestku. Lidi, vy si teďka můžete napsat dolů do komentářů tip, co si myslíte, že padne, když vlastně nevíte. Ale ještě předtím, než to otevřu! Zapomněli jsme zažebrat volejky. Peťo, kolik dáme? V minulém videu jsem dal, počkej. V minulém videu jsem zažebral o 150 lajků, ty splnili. O 200 lajků taky, to taky splnili. Kolik bys dal ty lajků? 10 000 lajků! Hit the thumbs up!
Co se s tím na tom nedomluvil. Ale dobře, ještě nikdy jste to nedali, dali jste to jednou a to jsem vás o to nějak šelně neprosil. Každopádně, 10 000 lajků pod tímhle videem. Točíme další. Bude to hrozně úžasný. Dobrý, Ogicovi dobroty. Točíme další Ogicovi dobroty. Ano, a tentokrát to bude, jak udělat sírovou pizzu. 10 000 popil, tak jsem si málem rozstřelil, dobrý. Co si myslíš, že padne? Dáme si tipy. Sparky. Děkuju. Tak jo, jdem na to. Chtěl bych Mega Knighta, Banditku, cokoliv takovýho dobrýho Nightwitcha by byla taky dobrá, neříkej mi, co napadne, já se podívám sám. Nightwitch. Yes! To je přesně ta jedna z karet, kterou jsem chtěl. Zatím jsem si ji musel koupit v shopu, takže mám na jedničce a to není úplně, ta, úplně nejsilnější, takže už tady teďka nebude žádná legenda na jednice. A okej, okay, mám tu ještě Sparky, jo. Dámy a páni, všichni si stěžujete, že prostě vám padá Sparky. Třeba Petráček má Sparky, snad na trojce, prostě furt všem lidem padá. Mě padlo jenom jednou v životě. Jednou v životě mi padnul a jinak mi padají samý dobrý legendy. Takže Nightwitchka jde za 5000 na druhý level, je to úplně amazing. A když se podíváme nahoru, tak další a jediná legenda se Sparkem na jednice je teda Mega Knight. A to je nejnovější legenda, takže tam je to docela logický. Tak Peťko, prosím otevře poslední čestku, padne mu tam legenda z 50 karet, není tady vůbec žádná pravděpodobnost na legendu, ale můžeš to zkusit, přeju ti to. 1100 gold. Fuh, to jsem se rozechal. Jedenkrát ero. Jo, tak to je úžasný. 21krát real check. Lepší česku jsem si přát nemohl. 23 skeleton. Přátelé, tohle je tam nejhorší šípy, kterou jsem otvíral, to není možný. Jednou šípy a Royal Giant, no, tak to bylo, a skeletoni. To jsou tak úžasný a hraný karty, no nevadí. Máme po openingu, díky, že jste koukali, neodcházejte, protože tohle video ještě vůbec není ukončený. Jo, a my jdeme pokračovat, takže 5 kol, my teďka nadiktujeme, hraju tady tenhle super deck. Vyměním to místo tohodle deku. Peťkul mi bude diktovat karty, jakákoliv karta, která ho napadne, mám vlastně všechny, který znáš, takže Peťkul mi diktuje deck složený z 8 karet, jak nečekané, a uvidíme, co z toho vybudeme. Petkolovi se zdálo, že už jsem dlouho nevypadl z challenge do jedničky, tak my jsem se rozhodl, že to změní, že to napraví. Vůbec nevím, čím bych začal, lávou. Díky za deck. To je nějaký rychlý deck. Jsem v pohodě. Nejlepší je, že mi to mečlo týpka, který má Elite Barbary na 13, to je... Matchmaking. To je tak super. Matchmaking level Supercell. GG. Ne, Giant na 10, OK. Já mám už i druhou taborku dole, co? To je tak rychlý. Se mnou, toto se mnou jde tak rychle z kopce. Máš Argyho na taborce. To je super. To je super. A jeho oblíbený karty. Nádherný. Když si s tímhle deckem sundám jednu towerku, tak jsem největší šéf. Myslím si, že sundáš. Tak říkal jenom jednu, ne? Radši, protože víc nedáš samozřejmě. Oh bože, já tak miluju tyhle super decky. Díky za deck, Peťko, to bylo, musím ti podat ruku za tohle, to bylo skvělý. A proto tady máme ještě jeden deck, který mi Peťko postaví s tím, že nesmí obsahovat ani jednu kartu, která byla použitá v tomhle deku. Protože tady ten deck byl složený z nejvíc cancer karet, tak doufám, že si to napravím nějakou novou bitu. Dobře, tak pojď. No tak dobře, když měl tady ty podmínky, no tak dobře, no tak když myslíš, tak dobře. Ice Spiritu. Průměr 2,9, jo? No, tak to je tak půlku menší, než jsi měl. A už jsem tě chtěl udělat normální, mimochodem. Děkuju. Ale tak když jsi řekl, že už já to musím použít, tak... Tak jo, tak to bylo kvalitní, opravdu, velmi kvalitní. Tři mušky mám na 9, je to jediná moje rare karta, kterou mám na 9, což je ještě úžasnější. Ej! To vypadá jako fakt kvalitní hra tohle.
hej, Mega Knight je na druhé straně, teď to vyhraju, bráško, teď prostě, hele, ten týpek is going down. For real. I'm getting. Real shot. It will, I will cry. Ne, vysr se, prosím. Hej, klid. Pojď, čekuj, jak mám tu druhou stranu rozjetou. Ne, Inferno Draco, ser na to, hej. Pohoda. Ještě lepší, oh bože, to jsem si tak přál. Oh bože, heal spell jsem mi tam nemohl dát, co? Ne. Já to prostříhám, tady bylo takový ticho, že Peťkola žádám teďka o seriózní deck, ale fakt jakože poslední bug si dáme s Peťkolem 2v2. Peťku, teď úplně fakt seriózně mi vymyslíš nějaký pořádný deck, se kterým si myslíš, že něco vyhraju. Takže jak podle tebe kvalitní kartičky a prostě může tam být cokoliv teďka, jo? Ale něco prostě, s čím si myslíš, že dám víru. Mega Knighta. Ok, zase myslím na to, aby to nebylo drahý a zase, aby to nebylo lid. Jasně. Většinou s Mega Knightem prohrávám, ale ok, třeba se zadaří líp, takže... Je to nová karta, lidi hej. Na to budou chtít, že jo? Přesně tak. Aj, máme tady Vičku. Dal bych Mega Knighta za to Betty a připravil šípy právě, že? Hele, Betty úžasný. Predict. Peka versus Peka. Aj. Tak to nic, to zabolelo, no. Fuck. Jo! Dobrý, to se celkově vyplatilo, i jsem hitnul taverku, ale teď půjde Hoga. Nemám nic na Hoga, on půjde Hoga, takže musím dát princesku a Betty. No, jsem to říkal, ale on mi to zepne. Aj, pojď princesko, dobrý. Tak princeska úplnej lifesaver teďka. Ale dorovnal. Fireball, to mohl aktivovat tu King Towerku, to mě mrzí, že neaktivoval, dobře. Minuta 20 do konce. Obouky, aj, přetyká elixír, dobrý. G-Gang nebo? Cože? G-Gang. G-Gang? Tyjo, to jsem ještě nikdy neslyšel, jasný? Ne. Ne, to říká se Goblin Gang, nebo... No, to je fakt, tyjo, to jsem ještě neslyšel. Ale Barbary zastaví Mega Knight. Snadno. No, on tě hýl tady pocítí. Dobrý, to jsem vypočítal! Hej, Banditka by mohla trošku pomoct tady proti špíce. Tak ty Betty byly úžasný, jakože fakt... Amazing work. Oh, Mega Knight na druhé straně na Towerce, to bych supportnul Betama, kdybych nekoukal vedle. A teď přijde Goblin Gang někde tady. Každopádně, on se mi na té Towerky ještě nedotkl, já jsem mu rozpracoval obě Towerky, ale on půjde Hoga. Wow. Nebo Špeku, přesně tak. Pojď, hop, Betty, boom, krása. Jenže ty Betty to nezabije. Já vím. Všiml jsem si. No. Tak, Peťkul. Ty Betty jsou na Towerce a tvoje Towerka je ryb. Já jsem dneska ještě nic nevyhrál, oho! Dobře, zkusili jsme všechny Petkolovou deky. Budu říkat, že Petkol neumí stavět deky, protože jinak bych samozřejmě všechno vyhrál. Hej. Teď trošku obličejík na mě jsem si nahodil. Každopádně, Petkol mi deky postavil, otevřeli jsme si to a teď ta poslední, třetí část videa. Dáme si dvě hry zhruba, dal bych dvě hry. Dáme si 2v2, já si vezmu svůj normální deck, přátelé, se kterým se fakt něco dá uhrát. Ne tady ten, protože ten není vhodný do 2v2, ale tady ten, budeme spamovat baráčky, to bude parádní. Ok, tenhle je v celku dobrý, Giant Skeletoni jsou v téhle challenge hrozně důležitý. Já jsem... Stakle je trošku v pohodě. Oh. Hoď tam něco. Vůbec nevadí. Tak, já si počkám na elixír, zaspamuju to tady trošku baráčkama. Můžete tam nějaký malý na mě. To je fakt, Petkol hraje na to. HDčko, to je fakt, Petkol má teďka nový telefon, hrával dřív na úplně jinačím levelu, hej, co to je, co tady zkouší, ne! Pomož mi na tom barelu, já to dozepnul, ty mají tak slabý ty karty, tak to je úžasný. Je to fakt, hele, tady šestková rare karta, to se jen tak nevidí. Oni jsou na desíce, takže ty jejich towerky nebudou hitovat na jednu ránu, oh shit. Hoď ho tam. No to si mohl na druhou stranu, každopádně yes, Fire Spiritka je na Towerce, je to dobrý. Uspamujeme ho tady baráčkama. Budeme spoko. A to ještě neviděli Mega Knighta. Tyhle borci jsou takový noobové, že Mega Knighta ještě ani ve svý aráně nepotkali, takže teďka teprve poznají, začne toho Ogi. Úplně jo, nečekal, ale zkusme. Jdeme dál.
To vůbec nevadí. Oni tam vypláceli teďka tolik eliku, že je zkusíme sundat na 3. Skvěle, skvěle, Peťkul. Oni to tornádnou, asi. Jdeme na 3, jdeme na 3, jdeme na 3, jdeme na 3. Šup, házej všechno, co máš v ruce. Fakt všechno. Nechtěl jsem to dát ten balon. A nejsem zprostý vůbec. Jo, jo. Všech v pohodě. Jsme asi neměli nechat tu druhou taverku úplně jim. Každopádně, tohle bychom určitě dali. Tohle bychom určitě dali, kdyby to neskončilo takhle brzo. Každopádně dáme si ještě jednu, dáme si finálovou. A jenom tak, abyste se podívali, tak moje dnešní score 4 prohry. Teď si to tou poslední určitě napravím. Play with friend, Peťkul. Tak jo, teďka mě pozval Peťkul, to mi dodal takovou dávku štěstěny, že prostě, hej, tohle nemůžeme prohrát. Zaspomujeme baráčkama. Zase level 10, takže jim ta furnejska nebude stačit. Dobrý, dobrý, dobrý. Ouu, netrefili Vičku. Trupy od nás, hej, Zep. Tak ten Zep nás... Vůbec nadspaklý u monitoru, ksichtama. Dobrý, dobrý, pojď. To možná nejsem vidět, já nevím, ještě koukám. No, hele, asi jo. Peťkul asi celou dobu mimo webku. Ne, Mega Knight je mrtvej, oh Jesus. Christ. Choď ho tam. Koho? Už nic, neházej nic, výborně. Dorovnali jsme. První něco, hej, pozitivního, dobrý. Počkáme, počkáme, co udělej. Myslím si, že nebudou přihazovat. Zajímavý. Do příštího puše, když si budeš šetřit minion hordu a zkusíme miner horda. Ty jo, oni nás uspělovávají, vidíš to? Oni nemají nic jako silného. Mám, nechám si ten pán rage. Hezky, barel neudělal vůbec nic. Ale jim stačí raket a to, aby vyhráli. Raket lightning. Tyjo, to jsou karty, to jsem ještě neviděl tohle. Dobrý. Fuck. Nekecej. Nekecej. To si děláš p***l! A tohle bombou se s vámi loučíme. Takže, dnešní stav, super opening. Naprosto příšerný stavění deku s petkolem, naprosto příšerný 2v2 s petkolem. Stejně vám děkujeme, že jste se koukali, myslím si, že video dosáhlo ideální délky. Doufám, že to zvládnu se stříhat do těch 15 minut. Mějte se krásně, Petkolovo kanál v popisku, na kartě, všude možně. Dejte like, zkuste tam zbořit těch 10 000, i přestože vám tolik nevěřím, ale nevěřím vám. Dajte 10 000! Dajte tam těch 10 000, prostě, mějte se krásně, těšíme se na vás zase další videa, mějte se krásně a nazdar. Okay.